Meganápady, to je název pro participativní rozpočet města Chebu, který nabízí možnost pro realizaci nápadů občanů na vylepšení vybavení města. Smyslem je vtáhnout obyvatele do dialogu o utváření místa, kde žijí, ukázat lidem, jaké jsou možnosti obce i jak se mohou na tvoření města podílet. My jsme šli do projektu participativního rozpočtu od počátku s velkým elánem, sestavili jsme k tomu i speciální tým složený jak ze mě jako zástupce politické sféry, tak vlastně z úředníků radnice a ve spolupráci s neziskovou organizací Agora Central Europe připravujeme vlastně první ročník participativního rozpočtu. Informační kampaň k němu začne už teď v průběhu října, ale celý ten proces bude trvat přes podávání návrhů, jejich vyhodnocování a schvalování až vlastně do poloviny příštího roku. Ten rozpočet bude opravdu participativní, což znamená, ve všech těch fázích mají rozhodující slovo občané, což znamená, oni podávají náměty, oni schvalují, které akce se nakonec realizují, oni hlasují. Základní částka vymezená v rozpočtu je 5 milionů korun, s tím, že jednotlivé projekty by se měly pohybovat v částkách do 500 000 korun, takže lze realizovat minimálně 10 podobných projektů. Všechny návrhy mohou dávat občané od 15 let, dokonce bez ohledu na místo bydliště, protože chceme umožnit i třeba majitelům rekreačních objektů nebo třeba studentům, kteří do Chebu dojíždějí, aby se na participativním rozpočtu podíleli a navrhovali zlepšení právě tady u nás ve městě. Nápady by měly mít alespoň základní zpracování ve smyslu umístění a funkce vylepšení. Jsou tam logicky nutná omezení, ta se týkají právě třeba lokalizace těch projektů, protože můžeme je lokalizovat na nějakém veřejném statku, co znamená na majetku města, ve výjimečných případech třeba kraje nebo státu, a nikoliv na majetku soukromém. Stejně tak každý ten navrhovatel bude potřebovat mít i nějaké podporovatele, kteří ten jeho návrh budou podporovat. Od 2. ledna do 20. února 2020 mohou lidé zasílat své nápady. Následné veřejné hlasování v květnu pak rozhodne, které z došlých návrhů budou realizované. V průběhu procesu se lidé mohou setkávat na veřejných setkáních společně se zástupci vedení města. Tam získají pomoc při dotváření svých návrhů. Další podrobnosti k participativnímu rozpočtu najdete na adrese www.meganapady.cz.